Dobrý den, co si myslíte o letošní vánoční výzdobě? No, jak se tak díváme, tak mám pocit, že oproti dřívějším letům je to mnohem, mnohem lepší. Sice jsou zde ty stánky různé s cukrovinkami, no s nápojí samozřejmě, ale zaplať pánbu už odpadly takové ty stánky, kde se prodávalo takové spíš brakové zboží, bych řekla. No, tak si myslíme, že je to v pořádku. Ale to se mi to zdá krásnější než v loni, protože jste to rozšířili z Horního náměstí i na Dolní náměstí a je to nádherné osvětlení. Rozhodně jsem tím úplně nadšená. Výzdoba je rozhodně hezčí než loni. Líbí se mi, že je to uděláno i na druhém náměstí. Je to takový klid, akorát to chybí koledy, no. Mohli by hrát i normálně přes týden. A co říkáte na vánoční stromeček? No, popravdě jsem ještě pořádně neviděla, ale už se podívám. A tak je malinký, ale bohatý, krásný, osvětlený krásně. Myslím, že výzdobu mají od roku hezčí a ty trhy mají tady zajímavější, i ten betlém tady. A co si myslíte na velikost vánočního stromečku? No, čekal jsem, že bude teda větší, protože minulý rok byl, myslím, o trošku větší. Jinak jako je to dobrý, vypadá hezky. Co si myslíte o letošní vánoční výzdobě? No, že je hezčí jako loni. Rozhodně hezčí. A hlavně to umístění těch stánků, ta nová koncepce, myslím, že tomu prospělo. Že to není tak natlačený a se mi to líbí.